Hezký den, vážení přátelé. Tluče vám srdce pro osobní rozvoj. Rádi se dělíte o zajímavé nápady, metody, funkční řešení, návody, případové studie či své osobní zkušenosti? Naplňuje vás vést druhé, stejně jako vědomí, že jim pomůžete zlepšit život? Jste otevření extra příjmu z internetu, který vám pomůžeme vytvořit? Pak když ano, pak se staňte autorem a začněte publikovat na www.životbezhranic.cz. Pro koho je spolupráce jako autor určena? Pro podnikatele. Jste-li živnostník nebo profesionál na volné noze, pak jste vítáni. Pro ty, co se již na internetu prezentují. Jste-li aktivní autor či bloger, jste vítáni rovněž. Pro ty, kteří chtějí získat nové zákazníky či obchodní partnery. Jste infopodnikatel nebo network marketer? Hledáte zákazníky či obchodní partnery? Pak jste vítáni. Zkrátka, prezentace, publikace na www.životbezhranic.cz je pro všechny ty z vás, kteří chtějí oslovit naše tisíce čtenářů v naší komunitě. Protože je nás více než 9700 a stále rosteme. Co říkají lidé na spolupráci a publikaci? Martina Mikšiková píše, co se mi líbí na spolupráci a publikaci, je to zajímavá forma osobní reklamy. Vybrala jsem si Život bez hranic CZ, protože chci pracovat na sobě a pomáhat ostatním s jejich změnou. Díky Životu bez hranic jsem měla možnost být plnohodnotným průvodcem a poradcem pro změny svých klientů, protože mám vždy čerstvé informace. Oceňuji vaši práci, je dobře odvedená. Martina Mikšíková. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a staňte se také autorem a pomožte dalším lidem v jejich životech. S jejich změnou, s jejím růstem, s jejich osobním rozvojem. Sejdeme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.